Management projektu rámcového programu Horizont Evropa je plně elektronický díky portálu Evropské unie. V této kapitole vám představíme proces podání projektového návrhu. Projektový návrh podává zpravidla koordinátor projektu. Pokud žádáte o grant jako jediný příjemce, plníte zároveň roli koordinátora a projektový návrh si v portálu vytváříte sami. Vypracování projektového návrhu bývá zpravidla dlouhodobý proces. Jeho založení v portálu doporučujeme provést v dostatečném předstihu před uzávěrkou výzvy. K již založenému návrhu se můžete poté opakovaně vracet a upravovat ho až do uzavření výzvy. Stejně jako pro založení návrhu, stanovte si časovou rezervu i pro jeho odeslání. Vyhnete se tak kritické chvíli těsně před uzávěrkou výzvy, kdy z důvodu velké vytíženosti portálu může výjimečně dojít k technickým výpadkům. A jak tedy vypadá samotný proces podání projektového návrhu do programu Horizont Evropa? První dva kroky, vyhledání výzvy a přihlášení do portálu, můžete provést v libovolném pořadí. Výzvu, respektive konkrétní téma, pro které svůj projekt zpracováváte, naleznete pomocí filtrů. Podání projektového návrhu probíhá přímo u výzvy v sekci Submission Service. K přihlášení použijte svůj EU login. Nyní jste vstoupili do systému a můžete začít vyplňovat projektový návrh. V horní části administrace je zobrazena osa, na které přehledně vidíte, v jaké fázi přípravy projektového návrhu se aktuálně nacházíte. V případě potřeby můžete využít některou z nabízených podpůrných služeb. Nejzásadnější je však editovatelná šablona pro část B projektového návrhu, kterou si jako žadatel musíte stáhnout, abyste mohli zpracovat váš projektový záměr. V prvním kroku administrace nejprve vyplňte, jakožto koordinátor, základní informace o vaší instituci a o samotném projektu. Zde je zapotřebí znát PIC kód vaší instituce. Pokud PIC kód neznáte, využijte vyhledávací nástroj. Dále vyberte, jaká bude vaše role v projektu. Hlavní kontakt je povinný a je vždy jen jeden. Pokud se v této fázi označíte pouze jako kontaktní osoba, musíte hlavní kontakt uvést v následujícím kroku. V další části uveďte projektový akronym a abstrakt, který nesmí mít další než 2000 znaků. Tyto informace můžete následně ještě upravit. Po stisknutí tlačítka Save and go to next step je informován LEER vaší instituce, že je připravovaný projektový návrh s její účastí. Ještě je nutné potvrdit, zda může mít Evropská komise přístup k některým datům o připravovaném návrhu a odsouhlasit nastavená pravidla a podmínky. A pak už můžete přejít k samotnému návrhu nebo systém zavřít a vrátit se k návrhu později z vašeho účtu. Instituce zakládající projektový návrh má automaticky přednastavenou roli koordinátora. Pro zastupitelnost doporučujeme vedle hlavního kontaktu vždy vyplnit alespoň jednu kontaktní osobu s plným editačním právem. Hlavní kontaktní osoba koordinátora nebo její zástupce přizve k návrhu ostatní partnery projektu, včetně případných přidružených subjektů a asociovaných partnerů. Zároveň je nutné uvést minimálně jednu hlavní kontaktní osobu u každého partnera. Ověřte, zda mají kolegové z partnerských institucí založený účet v portálu, takzvaný EU login, a shodnou e-mailovou adresu uveďte v kontaktech. Všem uvedeným osobám přijde oznámení, že byli zahrnuti do přípravy projektového návrhu, který se jim tímto zpřístupní z jejich účtu v portálu. Zároveň je notifikace zaslána i LEERům všech partnerů. Systém automaticky kontroluje, zda počet partnerů splňuje minimální formální podmínky pro složení konzorcia. Dalším krokem je vyplnění interaktivních administrativních formulářů, takzvané části A. Doporučujeme, aby formuláře vždy upravovala v jeden moment pouze jedna osoba za danou instituci a abyste formuláře upravovali jen v jednom okně internetového prohlížeče. Eliminujete tak riziko technických potíží nebo ztráty informací. Jako koordinátor máte editační práva k veškerým formulářům, které je nutné v této fázi vyplnit. Zástupci ostatních partnerů mohou vyplnit jen části, které se týkají jejich institucí, včetně rozpočtů. V případě potřeby mohou být některým kontaktním osobám nastavena pouze náhledová práva. V
Formuláře mají 5 sekcí. V obecných informacích je nutné vyplnit bližší informace o projektu. Právě zde je možné upravit již zadaný akronym i abstrakt. Pro lepší porozumění vyplňovaným kolonkám neváhejte využít upřesňující instrukce. Nezapomeňte vyplňované informace průběžně ukládat. V části Participants by měli partneři projektu doplnit bližší informace o svých institucích a výzkumnících zahrnutých v návrhu. V této sekci je také nutné uvést, zda má instituce zpracovaný plán genderové rovnosti. Následují informace o rozpočtu. Rady a tipy pro plánování rozpočtu naleznete v našem videu. V další sekci musí žadatelé projít poměrně širokou škálu etických a bezpečnostních otázek. V případě kladné odpovědi je nutné konkrétní situaci blíže specifikovat. V rámci této sekce je mimo jiné uveden odkaz na etický self-assessment, který vám umožní detailně popsat etický rozměr projektu, jeho metodologie a dodržení etických standardů a aplikovatelné legislativy. V poslední sekci ostatní otázky se mohou vyskytnout specifické dotazy vztahující se k dané výzvě. Nejčastěji však zůstává tato sekce prázdná. Systém pomáhá s úspěšným vyplněním těchto formulářů prostřednictvím validace informací. Tento nástroj vyhledá a označí veškeré chybějící nebo chybné údaje. Před zavřením formulářů projektový návrh vždy uložte. Po vyplnění veškerých údajů v části A zbývá nahrát vypracovanou část B. Respektujte stanovené limity. V případě nedodržení limitu nepůjde část B nahrát vůbec, nebo systém dokument automaticky ukončí na poslední povolené stránce. Přesahující strany budou prázdné. V případě, že je potřeba k návrhu přiložit další přílohy dle specifikací ve výzvě, nahrají se tyto dokumenty do samostatných kolonek. Před finálním odesláním návrhu proveďte znovu formální kontrolu. Závěrečný krok odeslání projektového návrhu provádí vždy koordinátor. Po odeslání máte ještě možnost návrh aktualizovat, a to do doby uzávěrky výzvy. Další informace týkající se tvorby projektového návrhu naleznete v podrobném návodu od Evropské komise. Případně se neváhejte obrátit na nás, Národní kontakty pro program Horizont Evropa v Technologickém centru Akademie věd České republiky.